A jeda, tady se bude u nás drat dneska i péří. To se tu zletí a klekanice z celé dědiny. To zas bude ostudy. Poluško! Poluško! Komože, nasi, tam jsou ty koblihy nasmažené a je tam aj ta pálenka. Nachystaj to. Ano, mamičko, na talešti, ano? Ano. Matušu, počúvaj, a můžeš ty mě říct, co ty furt tady frfleš? Od rána mě chodíš za prdelu a vykládáš tady o nějakej ostudě. Prosím tě, však u nás žádná ostuda nikdy nebyla. A stejně si zvědavý, co se tady bude vykládat. No, co bych byl, když půjdu do hospody, to se toho dozvím věc. No, vidíš to? A to máš dobrý nápad dneska. Jindy bych ti řekla, že tě tam prd potřeba, ale dneska běž. Stejně nám nepomůžeš, jenom budeš zavazat. Nechce. Jenom budeš zavazat. No. Stejně je zvědavý. Poluško! Poluško, kde jsi s týma kobli? Aj tu pálenku tam vezni, dneska ji budeme mět bál. Mámko, tož tady máte a já už bych mohla jít. Poluško, počkej, nikde nepůjdeš. Já vím, kde chceš jít, ale já jsem ti povídala, že s tím zašňuřencem Jošku se scházat nebudeš. A jak to bude vypadat? Tetičky dojdu na drápání a domácí budou v luftě. Ještě musíme pochystat. No, to nejde tak. A čím jde první tak? Necháš to? Však ty jsi už měl. Tož co? To je tady pro návštěvu. Jak tetičky dojdu drápat péří. Tož co? Do hospody. A běž do té hospody. Jak říkal. Jsem povídal, že nejdu.